Jsme v kategorii hobby. Tady mladý, představ se. Já jsem Tomáš Rozhoň. Takže syn Pavla Rozhoně. Ve druhý rozjízdce se vám to docela hodně povedlo. Počkáme, až motorka přejede. Tam se před tebou zasekly nějaký posádky, taky jste objeli. A jezdili jste celou dobu poměrně čtvrtý místo a doháněli jste třetí. Člověče, to si tak tahal, nebo co to do tebe bylo, nebo nezval na tebe? Já měl chuť na pivo, tak jsem rychle. Takže pivo bylo teda záminka, jo? Takže táta křičel, aby si zpomalil, nebo? Jo, no. Jo? První razíce na mě křičela dědu rychle a druhý až pomalil. A já jo, stejně jak prase. Takže stříbro se ti líbí? Jo, stříbro je krásná trať. A teda? Pravená. Měli jsme to teda nakropený, no, ono se to pak docházelo. A takže tátu nebudeš poslouchat a pojedeš příště? Ne, tak jako musím mít nějakou tu prstu, že jo, nemůžu zas letět jak pičus, ne, ale no, to dobrý. Dobrý, tak se budem těšit příště, čau. Jo, děkuju, nashledanou.